Nice. To si děláš srandu, ne, země? Co to jako je? Co to má znamenat? Prosím. Prosím, kámo. To si děláte se mě kozy, ne? Co má to jako být? What the fuck? Tak to je joke, no tohle to. To je prostě joke. CO JE KURVA U S TÍMA REGI?! To není možný, ne?! Je to do hajzlu s tímhletím! Mrtky ty vole! Skurvený! Jděte do píči! Počkej. Zlovce se stala kořist? jak se to stalo, kámo? Jak se to stalo? Ty seš... Já nevím. Víš, že jo. A... Počkej, schlám se na strom. Dobrý. Vyšlo to, neviděl mě. Sakra, tenhle už asi vidí. Jak jako za free? Já se poseru, kámo. Nice, mám z toho 4 spotu! Let's fucking go, kámo, já si věděl, že se to vyplatí. Hodně jsem byl za free, já, no. Hodně jsem byl za free. Hodně jsem byl já za free, no. Dělal tomu kombo a teď mu nedává. Prosím! Jasně, to víš, že mě probiješ s AMXem do mantletu, ty tupá opice, ty vole. Ti dám pecku, když pojedou. No jo. Víš co? Vypadá to, že by se jim chtělo. OK, tak tohle, to byl solidní desink, no. Tohle jsme podle mě v pohodě. Aha, on si potom najde, OK. To nemyslíš vážně, kámo, ne? Že tohle cyklu pod takovýmhle skurveným úhlem, vole. Co to je za hru, ty píču, normálně, kámo? Chápu, že se mi občas nedaří, kámo, ale jsem zase dneska, píčo, vole, potápěl kočičky, nebo já nevím, vole. Můžeš potom tu kurvu, kámo. Bože, tady píku! Pojď, pojď, prcinko! To je ono! Pojď tatínkovi! Ježiši! To je ono! Pojď ještě blíž! Přijeď, ježiši, ano! Ne, nestřelí to s tím kranem! Kurva! Ono je... On umřel! Proč si umřel tak brzo?
jsem překročil 94 a hraju s totálníma hovnama v týmu. Pičo, držte mě, bo něco rozbiju! Hej, kamo! O mě rozstřível, vole. Kde seš, ty vole? Mrtvej. Já se picnu, ty vole. S kým to hraju, vole? S mrtvolama samejma, ty vole. Pokud čekáš, že tam pojedem, jsme tady dva. Já ještě ho neprobiju, chápeš to? Ty jsi ho neprobila, ty jsi... Já jsem ho neprobila, prostě TVPčko, no. Pem, pem, pere, pem, pem, pem. Dokonce jsem ho v tom módu trefila, ale neprobila, no. A můžu se zeptat, proč jsi se na něj vysral, jako on je můj teďka? Jo, protože nabíjí, tak ti ho nechávám. Tak to jsem rád, že dostanu ten klip ještě, který mi teďka dá. Jako... Dík, dík, dík. Tak to já ti asi příště pojedu pomoct. Jo, to budeš hodnej, no. To se na tebe jako doslova vyseru, teď mě tady zabít centurion, ještě kdyby tě to, ale já chápu, že já jsi... Už, jako ne, už jedu, už nechceš jedu, obtěžovat, jakoby... No ale to je v pohodě, už mám 200 životů, já jsem cajk. Bez tak ti dalo něco z báze, že jo? Já nechápu, že jsi se to nedalo, no. Ne. Nechápu, že jsi na to pečko prostě vysral, ale dobře, kámo, já to nechci rád, jestli to bude takovýhle jako... Ježíš Maria, tak se zblázní, no tak jsem se na něho vysrala. Proč já? Zase ve mě, kámo, zase je vedle mě fullovej tank do píči, vole! Dvě hry po sobě, píčo! Storanky jsou v banu. Ty dostanu Berlín, kámo. Ty dostanu Berlín, vám říkám. Žijeme v simulaci. Confront on stream.